Alšova, Údolní, Komenského, Brněnská, Generála Peřiny, Tyršova a další ulice města byly v uplynulých týdnech osázeny novými lampami veřejného osvětlení. Do konce roku město vymění především kvůli úsporám energií celkem 422 pouličních svítidel. Město uvažuje o výměně veřejných lamp už několik let a čekali jsme na vhodný dotační titul, který se opravdu objevil v tomto roce na Ministerstvu průmyslu a obchodu. Dotační titul Efekt hradí 80% pořizovacích nákladů do výše 5 milionů korun. V letošním roce město doplatí necelý milion. O dotaci je možné žádat opakovaně každý rok. Vzhledem k tomu, že to stíháme vlastně v tomto roce 2022, tak jsme připraveni požádat v roce 2023 o ten dotační titul znovu. A pokud budeme úspěšní, tak bychom vlastně v roce 2023 vyměnili všechna světla v Hustopečích. Hustopeče získají moderní úsporné lampy, které v těchto dnech instaluje společnost ČES. Proti těm starým sodíkovým svítidlům se vlastně zvyšuje i bezpečnost jakby na těch komunikacích, protože ty komunikace jsou opravdu při té rekonstrukci nasvětleny tak, jak nasvětleny mají být. Bude vlastně omezené rušivé světlo do okolních budov. Tyto svítidla se vyznačují i tím, že jsou vlastně, je na nich udělána příprava na řídící systém. Takže v momentě, kdy bude chtít vlastně město pokračovat jakby ve smart city, vlastně v řízení, v inteligentním řízení svítidel, tak svítidla jsou vlastně na to jakby připravená, osadí se pouze jakby ty řídící moduly. Největším přínosem pro Hustopeče však zůstává, že se rapidně sníží roční náklady na provoz a servis veřejného osvětlení. Výchozí spotřeba elektrické energie nějakých 170 přes 170 MWh a dostaneme se vlastně na nějakých, pokud vím, odhadovaná je 40 MWh. Ty svítila samozřejmě mají mnohem lepší technické vlastnosti, není potřeba řešit tak nějak čištění, mají vyšší stupeň krytí, jo, takže tam není potřeba odpadat tam vlastně nějaké přídavné jakby servisní úkony. Pokud se městu podaří získat dotaci i příští rok, znamenalo by to, že Hustopeče budou mít kompletně obnovenou celou soustavu veřejného osvětlení. Já myslím, že už je to i ve městě vidět, že tam, kde jsou ty LEDková světla vyměněná, tak je vidět, jak vlastně se ten proud světla, jaký má trošku jiný odstín, jak svítí. A nás samozřejmě nejvíc těší to, že má ta svítivost je zhruba o 30% vyšší, ale co je podstatné, že se dostáváme na třetinu toho, co jsme vlastně platili za veřejné osvětlení.